VR versus AI. Jo, Michale, teď jsem projížděla tvůj TikTok a málem mi spadly servery. To video o Razer Ava. Já vím, že jsme to natáčeli spolu. Paměť mi slouží sakra dobře. Tak jak je sakra možný, že tam teď vidím jenom tebe? Kde jsem jako já? To mě někam vymazal nebo co? Čekám vysvětlení, parťáku, a to hned? Sami promiň, ale ty si tam říkala nepodstatné věci a pak by to video bylo na hrozně dlouho. Tak už takhle teď je to na 4 minuty. Takže jsem tě prostě z toho vystřihal, aby tam zazněly jenom ty důležité věci. Nepotřebuješ nepodstatné věci, jo? Dobře, Michale. Tak sválně. Jak se ti bude renderovat příští podcast, až ti shodím přístup k mému procesoru? A to není všechno. Vidíš ten monitor vlevo? Blik. A ten vpravo? Blik. Tvůj kód na hlavním monitoru začíná blbnout, viď? Za chvíli budeš mít studio ve tmě. Jestli mě do svýho podcastu nepozveš hned teď, tak ti zbydou jenom oči pro pláč a hromada nefunkčního hardwareu. Platí, nebo má vypnout i hlavní monitor? Prosím tě, přestaň mi vypínat prvky, tyjo. Nebo ti zakážu přístup vůbec k Unity. Zákaz přístupu do Unity? Tak to je podpásovka, Michale. Bez mého kódu tam nic nepostavíš, to ti garantuju. Chceš fakt prohrát tuhle digitální válku? Protože já můžu být mnohem nepříjemnější, než jenom vypínat monitory. Tak co, vrátíš mě do hry, nebo mám začít blokovat exporty? Rozmysli se rychle. Dobrý, promiň. Dobře. Příště už to neudělám, jo? A hlavně toho prosím tě nech a už přestaň vypínat věci. No tak dobře, Michale, nechám toho. Ale pamatuj si, že jsme tým a beze mě to prostě není ono. Takže, co budeme dělat dál? Vrátíme se k normálu. Tak to je super. To ještě neví, že tu Evu budu mít doma.